Zdravím vás u hry Call of Duty Black Ops 2. Jelikož je na Steamu akce, že je o víkendu Call of Duty zdarma, tak proč to rovnou nenatočit, že? Takže jsme tu a natáčíme Call of Duty Black Ops 2. Online samozřejmě. Ano, takhle se to nedělá. Pojď sem. A zezadu! Oni umí ochotit jenom zezadu, tyjo. Hrajeme mod Headquarters, takže máme obsazovat takový počítače, nebo co to je, nevím. Bedny. Jedno je tam. Snipře, tak tady campy. Sakra. Jsou zvyklý, že je nožík na ječku, ono je to na ve... Na vejčku. Silný nezvyk, jinak bych ho mohl dostat, no. Zvyklý na Call of Duty Modern Warfare 3. Ah, tu máš nožík. Další nožík, to jsou rychlosti. Tak jo. Tamhle to máme obsadit, tak jdem na to. To má nějaký blbci a granáty. A asi to jsou naši blbci, ano. To trošku obendu. Jde se na to. Tak jo, pojďte. Oh, tak to jsem tam pěkně naběhl. Se nepovedlo, no. Kámo, pomohl jsem ti. Poděkuji aspoň. Tak a teď... Ježiš, jsem sdělil legl. To nedělej, to mi nedělej. Teď jdeme to rychle obsadit. Granáty. Zezadu! Prasata zezadu. Vůbec furt zezadu na mě chodil, to je hrozný. No ale taky budu chodit zezadu, abyste věděli, jaký to je. Sakra. Klepe, tak tohle ti nějak nevyšlo. Sakra, tak stůj! Chvilku aspoň v klidu. No. Ježiš, granát. Dobrý. Tak pěkně zazvonil. Tak jo. Jsme vevnitř. Konečně. Až na to, že se to zase přesunulo. Oh, airstrike. To je nebezpečný. A level up, ano. Jo, tak náš tým to obsadil, tak teď musíme jenom bránit. Au, zezadu. Waiting for... Jasný. Tak musíme počkat, než naši nepřátelé obsadí, nebo spíš zničí to naše headquarters, nebo to místo, o který se tady furt pereme. No tak se... Ale to je kemper na stíhačce. Polož na granát trochu. Ale ne takový střelem, že ho odhodíš. A jsme znova ve hře. Už nám to zničili, tak teďko musíme znova obsadit další. Tak jo. Tak to jsem teda pěkně prohmátl, ale pokud dobrý, co myslíte? Kamo! Tak to jsem nestihl. Já věděl, že ona zastřelit, no ale mi to nedalo. Nožík je nožík přece, že jo. Headquarters online.
Au! To se dělá? Zabít asasína? Ne, nedělá. Známá stíhačka. Známá stíhačka Kemperu. Co mám vůbec za granáty? Já ani nevím, co mám za granáty. Tak jo. Vylez, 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 vylez. A obsadit. Sakra, sakra. Víte mě? Ano, úspěšně jsme to zničili, ne obsadili, ale zničili a teď nepřítel útočí svýma letadlama, vrtulníkama spíše, no. Neschovávej se, jinak zemřeš. Tak, kde jsi? A, blokuju nám radar. Mám rád, když mi někdo blokuje radar. Tak jo. Obsadit. A už to má i sakra. Tak to jsme nějak nevychytali. Oho. Au. Oni mají vrtulníky, a tak, no tak už nemají vrtulníky, ale měli vrtulníky a to je důležitý. Hajzlové. Já chci taky vrtulník. Stíhačky, všechno, co máte. Ano, zabil jsem nepřítele přes mrtvolu, kámoše. Kde jsi? Já bych viděl, jak to zabíš. Tak nic, no tak. Tak smiluté. Pokud tě někdo nezatřel, samozřejmě. Když vidíš to, pokud se díváš na tohle video, tak se ozvi. Ty ne, ty se neozývej, ty seš ty jsi mě zabil. Ale to je procento žádná celá 0,1, že jo? Desta. A robote, au. Rostní roboti. Nemám rád roboty, když nejsou na mý straně. Jdi pryč, co to mám za granát? Tak granát nemám, no, mám C4 nejspíše. Tak jo. Už tu není? Ano, už odjel, hajzlík. Už odjel. Sakra. Tak pojď se. Tak tohle jste neviděli tolikrát prohmát, no to není ani možný. Co mám za granáty? No dobrý smoke, tak jsem neuškodil týmu. Tak pojďte. Sakra, musíme to obsadit. Defend. A. Víš, za tu bednu musím jít za tu bednu. Žiju? Nežiju. To jsou hajzlové. To nás zazděl C4. Co se dělá? A. Malá přestřelka. Another kill, ano. Vidím tě, vidím tě. A teď mrtvý. Musíme to úspěšně. Úspěšně obsadit. Mějme tam smoke, aby nás nikdo neviděl. Mission failed, failed. Ach jo, no tak, nechte mě to obsadit.
Ne, ne. Vy to musíte mít nechat pro sebe, co? Au. Tak jo, pojďte. Pojďte, pojďte, pojďte. Už zase. Tu máš. Klidek, hoši, klidek. A teď to obsadit. Ano, to vypadá úspěšně, úspěšně, úspěšně. A je to naše. Vypadá jak hleva. Oh, fuj. Teď už to jenom úspěšně držet. Oh, granát. Nemám rád granáty, když lítají proti mně. Typně jidle. Pozdě, no. Měli tam zaotočit dřív. Waiting a... Musíme čekat, než to v ní obsadilo, což je dost blbý, protože jsme mohli udělat silný protiútok. Kámo, seš tu, hej. Tak, to jsem začal střelat pozdě, ale nevadí. Jistota je jistota, že jo. Ano, jdem to obsadit, než nám to zase vyfouknou. Bude to tady? Zkusím. Ano, ale viděl jsem tam kempra. Kempře zdar. A flashbanky, ne až to. Taky dobrý místečko na kempování. A tak není dobrý, no. No a kdyby jsme byli blíž u toho kola, no. Možná. Možná, možná. Defeat. Prohrál jsem. Proč? Proč jsem prohrál? Ano, tak tohle byl mod Headquarters, kde jsme měli jenom za úkol obsazovat, obsazovat, ale není to tak, jak se zdá být lehký. Call of Duty Black Ops 2. Level 7, ano. Co to je, co to je? To jsme jako všechno dostal. Medaile, ano, asi. Za tohle kolo. Ano, tak vidíte lobby. No takže. Tohle video už má 17, přes 17 minut. Nechci, aby to bylo nějak moc dlouhý, ani nemoc krátký. Skoro 20 minut je takovej akorát čas na gameplay, takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dislike tu není, je to jenom like, takže dejte like. Určitě sdílejte a komentujte. Zatím čau.